Co třeba pití? Tak nápoje jako pivo je velmi rozšířené, jako je tady těžko dostat kvalitní české pivo nebo slovenské, je tady přece jenom jsou tady ty americké značky. Pivo na Slovensku, tam pijete víno. My víno pijeme. No to je jistý, že jo. My pijeme. Proto Janošík skočil na ten skáč, protože mi dali víno, dali mu pivo. Ale ne, tam se pije hlavně pálenka. Pálenka, borovička. Borovička, ta si nejznámější. Já když jsem byl v armádě, tak jsem byl v Mnichově. No. A tam byl Slovák, jmenoval se Šubíka. Já mu říkal Šubíček. Pupkatej, ten měl pupek, to bylo strašný. A on mě vždycky říkal, ty seš kokot český, ty seš kokot český. Já mu vždycky říkal, vy na Vozovsku nemáte nic. Nemáte tam žádný nic, žádný pivo, nic tam nemáte. A pak jsem mu říkal, Maně, gaťo rozpínatě, nejvíš, jak chodí, ne? A on se vždycky smál. Teď vždycky chodil ke mně domů na knedlíky. Jo. Hele, vojsko, co je? No. Tak pane Četař, nebo pane rotmistr, tady. No. A to je dobrý. A to jste tam byl na vojně za protektorátu, alebo za... Pak. Ještě za... Za protektorátu asi byl kamaráde v Polsku, zavřenej. Zavřený v Polsku, jo. Jo, náš tam dali Němci. No, tam byl děda taky, v pracovním táboru. No, Děda je z Bystřice pod Hostýnem, no a byl ten ročník, co je potom nahnali tam na práci. Jo, potom zahrali nás do Polska a nás bavili Rusáci. No, tak jeho ne, jim se tam v tom zmatku podařilo zdrhnout a potom naštěstí přišel těsně předtím, jak to tam Rusáci okolo to kromě říže. No. Olomouc, u svatého Kopečka u Olomouce. No. Bohunice Dolany se to jmenovalo. Známe. On šel ten vlak akorát v polovičce 2 vesnic. Už to skončil, já jdu do háje. Jak ty si mohl být ve svatém Kopečku, když jsi takový loto? Dávej pozor, co mluvíš. Co to máš na těch uších? To vypadá lepší, když... Představ si, že jsem jednou natočil v kostele a neměl jsem zvuk, to byl průser, tak si to jednou začal si to... A víš, proč se to stalo? Protože jsi z Roudnice. A Vašku, ukačeš ty... Co? Z jakého velkoměsta? Já ti to nebudu říkat, jak... Hele, tady jde chachár, podívej se na ně. Tady tenhle plukovník Švik. Tady tenhle ten pán je ze stejné vesnice jak já. Jo, ze Žarošic. No. To je ten, já jsem zapomněl tvoje jméno za. Jarda. Jarda. Odkud jsi? No, ze Žarošic. Žarošice. No, tak tam se pije. Tam se pije. Ne. To je tam ztratěný, tam je Jižní Moravě. Tam jenom piju víno. A o nic jiného se nestarají. Nestarají se o nic. Ano. No to je z Jižní Moravy. No. Tam jsou dobré lidi. Jo, když spí. Taky. Ty víš, moje příbuzní tam byl v Žarošice? Ze Zulovy. Ze Zulovy. No, vím, bydlí na kraji obce. Bydlí, jo. No, já vím. Když tam byl? Tak já už tam nebydlím, jo, teď už bydlím jinde, ale já jsem tam vyrůstal, chodil do školy, jo, takže to je jako Vládka Tarek byla se mnou. A kdy jste tam byl naposledy? Loni. Loni, jo, jste byl, aha. To tě tam pustili? Pustili zás. Ježišmarja, jo. Nechali mi tam, dali mi jenom tak pás pro 2 dní. Dali tě blue card? Blue card. Wetback card. Vašku, řekni nám něco o cizinecký legii. A co by o tom říkal, oni to neznají. Ale tak já tak četli jsme něco. No, tam se pilo víno, já víno nepiju. Ale kde máš tu čepici, dej mi hubičku, já jsem Čech. Co? Tu čepici, dej mi hubičku, já jsem Čech. Doma. No, proč jsi si nevzal? Co bych ti dával hubičku, máš... Co je s tebou, jsi takový... To dávaj bacha. Jste byli v legiích na východě Francie, na východě. Já jsem byl 5 let. V Indočíně, no, to už po emigraci. V tom Rusku jste toho moc vína nenašli teda. No, já měl kliku, že mě nezajeli, protože šel přes Rusko domů. Já jsem poznal chlapa, který byl zajatý 50, počkej, kdy to...
50. Teďko nevím, který měsíc. Tam dostali Francouzi poprvé na prdel. To bylo ve Vietnamu, Tatke Langson Kaobank. A já jsem měl jít do Koreje. Já jsem se dobrovolně hlásil do Koreje. Ale mě řekli, nahoru jdeš, na Tonkin. Jo, vy jste byli ve francouzských Jo, jo. Já jsem myslel, že jste byli v legích, co bojovali z To jsem ještě vůbec neto. Zivinecké, klasicky, No jo. no, po emigraci, že jo? A vy jste šel po emigraci do US Army, nebo? No, udělal jsem druhou blbost. Podepsal jsem kontrakt na 5 let. Aha. No, tak jsem se dostal do Ameriky. Jako on tadyhle. Jo, takhle, jo. Jako kontrakt s kým, jako s tou cizineckou legií. Tam bylo hodně Čechů v legii, moc Čechů tam bylo. To bylo to posledníkrát, my jsme se viděli ve Výško. Ve Vyškově jsem vás, a v Brně jsem vás viděl, myslím. Tak hele, je toho konec, já mám Který žížeň. rok vy jste tam vylezli? Co? Kdo vylez? Ty! Já jsem utíkal. Utíkal. Hele, řekni nám, jak jsi utíkal před Cheb. Jenom Přes hranici, jak se utíkal přes hranici? Rychle, kopečky. rychle musí. A honem rychle. Jak jsi to udělal? Jak se udělal? No utek jsem. Rozkmital nohy. Ale tě chytli. No poprvé mě chytli. No jsem měl velkou lásku přeci tam. A to jsem mi řekl, já jsem chtěl utéct přes 3 sekyry. A tam ona bydlela, ta holka. No já jí to říkal, že jdu přes kopečky. Ráno jsem se probudil, SMBáci s automatem mě akorát na frňák. Tak jsem šel do basy, do Majářské lázní na týden. Zádný záchod, pixla. 2krát denně chleba, starý a brambory. Dobrou chuť. A pak mě prskli do Chebu. Tam jsem ostal 3 neděle. A přišel bachař v pátek, říká, Václave, jdeš domů zítra. No pak domů. A pro tebe přijde táta. A to byla ta největší blbost, co oni udělali. Jak jsem šel ven, tak jsem šel půl hodiny před časem. Já měl víc strach z táty, než to, co jsem měl dělat. Aha. A šel jsem do hajzlu. A hnal jsem to tryskaný. Před tátou. Ježišmarja. Pán Bůh mě chrán, kdyby mě tenkrát dostal do ruky. A otec byl kapelník bývalý. Jo. On byl u muziky, táta. A jak? Ty jsi hrál na housle, že? Jo. Táta mě učil housle. A já to nenávidím housle, do dneška. Tak No jednou to táto namíchlo, bavil housle a lupl mě po palici a housle se zlomil. Skončil si hudbou. A bylo po houslí. Jo. To byly časy. Ale ty mladí dneska, ty neví, co to je, ty zlý časy. Chachar tady taky ne. Tak dostáváš pupek, chlapče. A to není chachár, on je z Jižní Moravy. Na severní Moravě jsou chachaři. Chachar je pořád. Tam jsou nejlepší lidi. Jo, když spí, já No. říkám, když spí. Tak a jdem do hajzlu. Okay. Tam je dobře. No ne, no to je tam nejlepší. No já mám hlad, já jsem nic nejet dneska, tak já musím si dávat. Ty už si strávil ten pupek, co si mýval. Jo, To je ten sport. ja? Sport. Který? Televize, jo. Sport. No tak na to starý mladýho. Ty už jsem natočil, všechny už jsem natočil. Jo. Jenom jsme čekali na tebe. A dočkali jsme se. OK, tak to může.